Krásný den z Guardamaru. Ve videu se dneska podíváme na cestu od apartmánu k moři. Celá cesta by měla trvat přibližně 8 minut a je dlouhá 565 metrů, jak vidíte na mapě. Abych vás zbytečně nezdržoval, videozáznam jsem dvakrát zrychlil. Guardamar de Seguar leží přímo u moře, místě, kde se Středozemní moře slévá s řekou Seguera. V tomto místě se nachází menší městský přístav. Celá oblast Guardamaru je prohlášena za chráněný přírodní park. U Guardamaru se nachází 11 km nádherných písečních pláží, z níž se řada pyšní modrou vlajkou. Pláže jsou lemovány rozsáhlými borovicovými háji a divokými písečnými dunami. I v nejparnějším létě je pláž jen zřídka zaplněná. Guardamar je také proslulý svým borovicovým lesem. Ten se rozprostírá na sever směrem v ústí řeky Seguar a zabírá úctyhodnou plochu 800 hektarů, ve kterém si můžete udělat krásnou procházku. Zhruba uprostřed se také nachází zajímavé archeologické vykopávky a pozůstatky osídlení. Římané Guardamar nazývali Herna. Dnes je to ale především přívětivé rekreační středisko s mnoha turistickými magnety. Určitě stojí za to se projít po přímořské promenádě. Pořádají se tady velkolepé festivaly. Potěší i procházka přírodním parkem Reina Sofia. Za návštěvu také stojí hrad Guardamar, který se tyčí nad městem. Je arabského původu a při zemětřesení byl téměř úplně zničen. Vyhlášené jsou zdejší bleší trhy se stovkami stánků, pořádané vždy ve středu. Nedaleko Guardamaru jsou dvě velmi náročné golfové hřiště. Tato oblast patří mezi nejkrásnější části španělského pobřeží. Je klimaticky velmi stabilní, s minimální srážkovostí. Výhodou jsou velmi mírné výkyvy teploty. Její roční průměr činí 18 stupňů a máme cca 320 slunečních dnů v roce. Příjemné počasí v zimě Středoevropana mile překvapí. Sezóna zde trvá v podstatě od března do října. Moře má příjemnou teplotu na koupání od května do října. Ani to netrvalo tak dlouho a přišli jsme na pláž Guardamar. Jak už jsem říkal na začátku, je dlouhá cca 11 km a velmi krásná a široká. Proto ani v tom největším teple pláž není přeplněná lidma. Celá cesta nám trvala necelých 8 minut. Mějte se krásně a užívejte nejen u nás v Guardamaru.